Zaujímajú vás podzemné chodby pod silami? Ako sa plňa tieto megasila? Ako funguje celý proces? V tom prípade vás vítam pri sledovaní filmu Megastavba na Slovensku. Cieľom každého poľnohospodára je pozbierať úrodu v čo najkratšom čase, v najlepšej kvalite a pri najmenších strátach. Tieto komodity sa od kombajnov vozia do skladov. Medzi najčastejšie miesta, kde sa obilie uskladňuje, sú haly alebo sila, ktoré môžu byť vybavené taktiež sušičkou a čističkou obilia. Nedaleko Košíc prostredníctvom spoločnosti Bednar vyrástla gigantická pozberová linka. Medzi najväčšie zaujímavosti pri výstavbe pozberovej linky patrí: pri výstavbe pozberovky boli vyvrtané pilotné otvory, ktoré spolu dosahujú dĺžku 5 km. Na linke v Cesticiach bolo použitých 4000 m3 betónu, čo znamená približne 600 automixérov. Približne 1400 Tatroviek odviezlo zeminu pri výstavbe pozberovej linky. V Cesticiach vyrástla pozberová linka, kde celková kapacita činí objem 49 416 m3. 12 obrovských síl o objeme 4041 m3, ďalšie menšie síla o objeme 657 a 267 m3. To všetko znamená približne 40 000 tón pšenice. Pozberová linka v Cesticiach dokáže prijať 240 tón pšenice za 1 hodinu. Pozberovka dokáže naskladniť paralelne dve komodity v jednom čase. Pozberová linka je vybavená sofistikovaným laboratóriom, 2 paralelne prepojenými velinami, 2 prijazdovými váhami a taktiež vzorkovacím systémom. Prajem vám príjemné sledovanie dokumentu o megastavbe neďaleko krásnych Košíc.
na odstřetu dopředu. Vítám všechny z Cestic, nedaleko krásných Košic. Máme tady před sebou posklizňovou linku, která zde vyrostla během cirka nějakých 2 let v několika etapách. Můžu říct, že v této chvíli je to za naši společnost největší posklizňová linka, kterou jsme za nějakých 15-18 let existence našeho oddělení postavili. Naše firma staví v Čechách, na Slovensku, v Rakousku. Tahle linka zde v Cesticích je tedy suverénně největší stavbou. Nějaký základní informace k téhle lince. Linku jsme začali stavět v roce 2021 po samozřejmě platném vydaném stavebním povolení, kdy gros té linky, což je vlastně příjem, ke kterému se potom ještě vrátíme, skrz čištění komodity, skrz skladování, tak tuhle část jsme začali tady stavět v tom roce 2021 v první polovině roku a k předání byla v minulém roce před žněmi vlastně v červnu nebo v 6. měsíci, v měsíci júnu. Linka je to, řekněme, svým pojetím opravdu, řekněme, sofistikovaný celek, nešetří se zde na kapacitě ani na výkonu dopravních cest. Pro představu, jedná se, tak jak vidíme tu linku teď v celé své kráse, o 12 skladovacích sil. Každé silo má lehce nad 4000 kubických metrů kapacitu. Samozřejmě po přepočtu danou objemovou hmotností z toho můžeme dostat nějaké tuny, ale nejrelevantnější hodnota jsou přece jenom kubíky. Takže máme tady před sebou 12 skladovacích sil ve 3 řadách. Celková skladovací kapacita nám v této chvíli dělá 48 000 kubických metrů. Plus jsou tady ještě 2 menší zásobníky, které vypadají z tohoto pohledu malé, ale zase tak malé nejsou. Ty zásobníky mají dohromady nějakých 1000 kubíků, takže atakujeme tady na tom projektu nějakých 50 000 kubických metrů objemu, což je opravdu, řekněme, unikátní i na poměry Česka-Slovenska. Linka jako taková používá na vstupu 2 příjmové koše, což je zase něco, co je, řekněme, nadstandard. Je to něco, co nebývá na každém projektu. Umožňuje to například naskladňovat řepku společně s pšenicí a farmáři zde mohou v jednu chvíli transportovat a čistit nebo i sušit 2 komodity zároveň ve výkonu okolo 250 tun za hodinu. Opravdu výkonově nešetřilo se tady jak na výkonech, tak ani na kapacitě sil. Sušárna, nebo respektive linka, je doplněna i o sušárnu, kterou vidíme tady před náma. Zase se jedná o sušárnu vysokého výkonu, která si umí poradit s řepkou nebo od řepky, olejniny, slunečnici, pšenici, kukuřici, standardní komodity. Takže farmáři zde mohou vlastně jakoukoliv komoditu naskladnit na příjmové koše a vyčistit, vysušit podle požadavků, podle sklizené vlhkosti a dlouhodobě uskladňovat. Sila jsou opatřeny aktivním větráním, tudíž lze zde dlouhodobě skladovat, řekněme, taková ta běžná doba je okolo toho 1 roku, kdy se ve žních samozřejmě sklidí, vysuší, vyčistí předtím, naskladní a čeká se samozřejmě podle ekonomické situace, podle cen samozřejmě komodit, jak dlouho ta komodita vydrží v těch silech.
Ještě bych se vrátil zpátky vlastně na takovou tu obecnou rovinu. Linka je postavená jako dílo na klíč na zelené louce, tak jak tomu u nás na oddělení říkáme. To znamená, že je to kompletní stavba, včetně vlastně betonových základů. Jsou tady šachty hluboké přes 6 metrů, tak aby vlastně ty technologické cesty fungovaly. Jsou tady objekty příjmových košů, jsou tady opravdu rozsáhlé podzemní objekty. Posléze, jakmile se samozřejmě dokončí část té betonové stavby, nastupují ocelové konstrukce, které jsou vidět za mnou. Aby to všechno fungovalo na jedničku, perfektně, ke spokojenosti a aby dokázala jeden člověk obsloužit kompletně celou stavbu ve Žních, rozjet všechny pohony, využívá se velice sofistikovaný řídící systém, který, řekněme, z Velínu, kam se poté podíváme s kolegou, z jednoho bodu, z jedné židle je možné obsloužit kompletně celou linku. Řídící systém potom i automaticky hlídá vlhkosti, teploty v silech a je schopen, řekněme, ovládat veškeré periferie, veškeré servopohony, klapky, tak, aby komodita z místa A do místa B dorazila v pořádku a tak, jak má. Takže vlastne teraz s Milošem si ukážeme vlastne vo Veline celý ten proces, ako putuje vlastne tok materiálu, ako vlastne to funguje, keď vlastne nejaký kamión alebo nákladné auto prinesie materiál. Takže Miloš, dávám ti slovo. Takže dobrý den za mě. Mé jméno je Miloš Nauš, pracuji pro firmu Bernard na pozici zástupce vedoucího divize posklizňových linek a zároveň projektového manažera. Měl jsem na starosti tuto stavbu a teď si ukážeme v krátkosti, jak funguje řídící systém při příjmu materiálu této posklizňové linky. Základ je, tady vidíte 2 mostové váhy, kde přijede auto, tady máme materiál, který potřebujeme uskladnit. Vlastně obsluha si udělá vážný lístek, zváží, kolik zváží auto včetně náplně. Řekne mu, definuje mu, na jaký koš ze 2 má materiál vysypat. Tam se materiál vysype a auto se opět vrátí na váhu a vlastně tím zjistíme přesnou hmotnost materiálu, který do té linky přišel. Dále už celý systém je plně automatizovaný, to znamená, že obsluha z této místnosti nebo z podružné velící místnosti si nastaví dopravní cestu. Vlastně jim, co dělá ohledně řízení dopravníků, je, že si určí start a cíl, po případě nějakou podmínku, přes jaký stroj ten materiál musí procházet, čistička, sušárna tedy. Dá spustit cestu a vlastně to je všechno, co fyzicky musí udělat, aby se ty dopravníky pustili. Jednotliví dopravníky se vám pustí, nastaví se vám klapky, otevřou se vám hradítka, pustí se vám stroje, které jsou v té cestě definované, ventilátory, čistička. Jako poslední se vám pustí příjmový dopravník, který se tady obsluha nadefinuje jakou rychlostí se bude otáčet pohon toho příjmového dopravníku, tím vlastně nadefinuje komplet výkonnost celé ty linky. Tady máme rozmezí do 120 tun za hodinu na každém koši, což je dostatečný výkon při takové kapacitě. Miloš, ak sa môžem opýtať, ak by dajme tomu do koša sa vysypala nejaká pšenica a potom následne príde auto s nejakou repkou, tak to nie je problém? Akože už... To samozřejmě je problém z toho důvodu, to je jeden z hlavních důvodů, proč tady koše máš zdvojený, nebo veškeré cesty jsou zdvojený. To znamená, můžou paralelně naskladňovat z 2 košů, takže můžou jet 2 komodity naraz. Jsou tady 2 koše, 2 čističky a veškeré cesty jsou zdvojený. V tuto chvíli jsou tady 3 řady sil a můžou 2 řady naraz naskladňovat. To znamená, přivezou pšenici, přivezou ječmen. Jasné. A jedou naraz. Vlastně můžu vám ukázat, jak fungují teploměry například, nebo automatizace v těch zásobnících. Všechny zásobníky jsou vybaveny
Jsou vybaveny teploměry, teploměrnými závěsy, které měří teplotu a na základě toho vlastně dávají podmínky pro případné spuštění ventilátorů, chlazení atd. Každá ta buňka se dá rozkliknout, samozřejmě je tady spoustu detailů, který asi teď nemá cenu úplně procházet. Takže pozerám, že asi v tom sile je těch snímačů viacej. Ano, přesně tak. V každém sile je 5 závěsů a v každém závěsu máme 10 až 12 čidel. Těch 12 čidel je na středovém závěsu, protože jsou 4 do čtverce a uprostřed je jeden navíc, který je delší samozřejmě tím, jak nám jde střecha, se nám zbíhá nahoře. Můžeme tady si přepínat i různý pohledy tady pro lepší, dejme tomu, nějaké orientaci v rámci té linky. Tam už vlastně v těch percentách se zobrazuje vlastně ta kapacita toho sila. Tam už je přesně tak, tam už je naplněné to silo v nějaký kapacitě. Můžeme samozřejmě to měření, když se tady podíváme na tu druhou obrazovku, tak ty měření probíhají v reálném čase, kdy my si můžeme jednak povelem aktuálně říct tomu systému, aby teď měřil, anebo se to samozřejmě automaticky na základě nějakého časového intervalu, který musí být samozřejmě dodržován, aby ta hladina byla neustále hlídaná. Stejně tak se měří buď, říká se tomu ručně, ale to je víceméně jen pokyn, aby aktuálně změřil teploty, anebo se měří do archivu a ty teploty samozřejmě potom s tím se dá pracovat. Je to jedna, dejme tomu, z nejdůležitějších věcí ve smyslu dlouhodobého skladování. Musíte si ty teploty jakoby hlídat, aby tam nedošlo k přehřátí zrna, následnému zapaření, prohuk, plíseň a to jo. A potom takisto vlastne už keď chcem dané silo vyprázdniť, tak už takisto sa navolí víceméně úplně stejný postup, akorát bude jiný start, jiný cíl, to znamená start bude, dejme tomu, nějaký zásobník a cíl bude zase nějaký expresční, například zásobník, kde to zrno nám vlastně poteče skrz jednotlivé technologické prvky, dopravníky, spádové potrubí a tak dále. Můžeme si tady ukázat. Samozřejmě každý ten dopravník jde i pustit ručně, například takhle se signalizuje běžící dopravník. Už vlastně svietí na zeleno ten spodok, takže už znamená, že ten dopravník běží, hej? Teďko ten dopravník běží. A samozřejmě, když to je v automatickém režimu, tak se veškeré ty dopravní cesty spustí naraz. A tieto dopravníky, čo sú vlastne zobrazené vlastne pod tými silami, tak oni sú vlastne v zemi? Či to iba tu na simulácii tak to vyzerá? Ty reálně jsou umístěny vlastně v chodbách, v šachtách pod silami. Takže pod silami. Toto řešení je tady vlastně vybráno zákazníkovi na míru. Je to jedno z nejlepších řešení, co se samozřejmě dá udělat. Má to spoustu výhod, o tom se taky můžeme pobavit, ale ta největší výhoda je, že se opravdu vyskladní velké množství toho zrna gravitačně, nemusí tam mít žádný vyskladňovací šnek, který to zbytečně nějakým způsobem může poškodit to zrno, takže ta kapacita je tady značná. Vyskladnění je tady teda v 60 tunách za hodinu. Takže my už vlastně teraz pustíš nějaké dopravníky a... Vlastně teď vám pustím dopravníky, vlastně nejdelší cesta, co tady je, což je od příjmového koše po silo S12, což je vzdálenější půdorysný roh. Dejme tomu této linky. Takže ten cyklus začíná vlastně v tom koncovém zásobníku. Jak vidíte, zmodeloval nám tady měření hladiny, což znamená, že se začne naskladňovat. Je to z toho důvodu, že jakmile se pustí cyklus na skladnění, tak se ta hladina musí hledat častěji, aby nedošlo k nějakému přehlcení nebo přesypání toho sila. Tady se nám otevřelo první hradítko, pustil se nám dopravník, teď budeme čekat na druhé hradítko. Ono se vlastně automaticky otvorí. Tak. A takisto vlastně i ten horný dopravník se potom pustí, hej? Všechny dopravníky se pouští naprosto automaticky na základě samozřejmě toho, jak ten program nebo jak obsluhují cestu a pak už vlastně se o to stará pouze ten program. Takže to by mělo způsobem naběhnout. Teď máme otevřené další hradítko. Druhý. Teď už nám jdou horní redlery, komplet. A tie dopravníky to sú lopatkové alebo sú šnekové? Šnekové ne. Šnekové máme pouze v silech vymetací frézy, jinak všeobecně
takovej hlavní, dejme tomu, stěžejní dopravník v poskozňové technologii je Redlerový řetězový dopravník, což znamená řetěz, který vytvoří souvislou vrstvu zrna. A co se týče vertikální dopravy, tak samozřejmě máme kapsové dopravníky, elevátory, které jsou známí ve všech odvětvích různých technologických. Takže ten naběh dopravníky další, výtahy, vlastně vršek, tady nám běží už čistička, odpadový vlastně zpracování odpadu za čističku, ventilátor, naskladňovací Redler a tady už teď se nám rozběh vlastně příjmový koš. Obsluha si může definovat výkonnost toho příjmového koše na základě procent, to znamená, je to řízení frekvenčním měničem na dálku. Tím vlastně definujete výkonnost celé linky. Dobre, Miloš, takže teraz vlastně pôjdeme vonku a zvonku si ukážeme vlastně, ako ten materiál putuje. Ještě si ukážeme ten vzorkovač, Ano. Což je taky jedna z důležitých věcí při tom příjmu. Když přijede vlastně auto na tu váhu, tak se ještě samozřejmě berou vzorky. V tomto konkrétním setupu vlastně máme plně automatizovaný vzorkovač, který veme vzorku, dají se vlastně do vedlejší místnosti, udělá se analýza a vlastně spojí se to, naparuje se to na ten vážný lístek, to znamená ta jedna daná šarže bude vždycky spojená a zaarchivovaná. Áno. Se do toho Takže případně vlastne zákazník vrátit. Tu vedľa v miestnosti je nejaký laboratór? Ano. Tady vlastně přijde vzorek, tady vidíme hadice, které jdou technologickou trasou až na hlavní, dejme tomu, rameno, který je plně řízený elektronicky. Tady se nám zobrazí, tady máme vlastně kameru, která je umístěna vlastně na té jehle. Jehla vyjede do auta, veme vzorek, pošle ho sem, tady se zamíchá a tady vlastně od spoda jde se hadice zpátky a jde zpátky ten vzorek do auta. To znamená, že tady opravdu zůstane jenom poměrné množství. Dále tady mají stroje na analýzu, dejme tomu, kvality toho zrna. Máme tady analyzátor NIR, kde nám určují dusíky, objemové hmotnosti, pádovku a tedy. Vlastně vlhkost se tady měří zároveň toho zrna, což je taky velice důležitý parametr. Toto všechno vlastně je potom naparováno do jednoho konkrétního vážního lístku, který je archivovaný v řídicím systému. Super. Takže máme tady ty dvě váhy, jak jsem říkal. Auto přijede, obsluha si nastaví vzorkovač, to znamená to rameno na 3 bodech v té korbě vezme fůru, vezme vzorek, dopraví ho vzduchově, ho dopraví do laborky, poměrné množství se tam nechá, zbytek se pošle zpátky do auta. Tady máme váhy, které tady zobrazují pouze, dejme tomu, pro nějakou informaci pro řidiče a tady nám už pokračuje trasa na 2 příjmové koše, které jsou, dejme tomu, v nějaké kapacitě kolem 150 tun podroštového až 300-400 tun nadroštového skladovacího prostoru. Je to takovej, dejme tomu, důležitý prvek této linky, protože je koncipovaná hodně na kukuřici a když se sklízí kukuřice, je třeba, nebo výhodou míti otevřený koš, aby se dalo nahrnovat ten materiál postupně na koš, protože samozřejmě sušárna má jiný výkon, byť je tady velice výkonná, ale má jiný výkon než nějakých 120 tun v naskladnění. To znamená, že jednak se využívá vyrovnávací zásobník, který se naplní a zároveň celá tato plocha před tím košem 1, tak se dá vlastně použít jako další předzásoba, která k tomu sušení prostě patří a je důležitá. Takže nacházíme se nad jedním z 2 příjmových košů, samozřejmě koše jsou plně přejezdný. Jak jsem říkal, tento je využit zejména při kukuřici, kde se tady všude nakupí velké množství materiálu. Když se tady podíváme pod ten rošt, tak vlastně tady už vidíme řetězový dopravník Redler. Tento typ je trošičku jiný, než jsou všechny ostatní tady, jelikož je plněný z boku. Je to samozřejmě z toho důvodu, aby když tady nad tím je hromada 200 tun materiálu, aby ten dopravník nebyl přetížen. Jasné. Takže je tam vlastně dávkovaná
dávkované množství z boku, řízený frekvenčně, to znamená rychlost řetězu nám definuje výkonnost celé linky. Pohybujeme se na nějakých 0,6 až 0,8 metrů za sekundu toho řetězu. Můžeme tady se podívat dál. Tady vlastně pod náma tady už jde chodba, tunel, kde jsou další reglerové dopravníky, který pak následně se sypou do korečkových elevátorů. Když už jsme tady, můžeme ukázat rozvodnu, jestli tady bude otevřená. Není otevřená. Otvorená? Tady myslím nezamklej čističku, teda ti přiznám. Tady se teda nacházíme ve druhé kontrolní místnosti. Je to samozřejmě z toho důvodu, aby obsluha, když nastavuje mašiny, sušku, čističku atd., tak měla možnost ovládat celou tu linku z nějakého bližšího místa, než je ta laborka, která je přece jenom vzdálená. Takže je to vlastně to samé, co vidíte tam, akorát funguje to na systému Master Slave. Jsou to dva paralelní automaty, které vlastně jsou řízený z obou míst najednou. Jo, není to nějaký zrcadlení, což se často využívá, ale není to úplně vhodný na tohle použití. To znamená, můžu tady opravdu dvě obsluhy, každá mu dělá něco jinak. Jedna dělá laborku, kouká na vážní lístky, druhá tady řídí linku. Jasné. Teď se podíváme na čističku, nebo respektive na čističky. Máme tady dvě mašiny. Je to švýcarský výrobce, respektive německý, ale koupený švýcarskou firmu. Bieler, čističky označení TAS 154 o výkonnosti 120 tun za hodinu v pšenici a přečištění. Můžeme vlastně, každý koš má svoji čističku a za tou čističkou už se to vlastně rozklapkuje a pokračuje to dál do elevátorů. O té čističce by se taky dalo říct spoustu zajímavostí, ale v kostce je to vlastně, jsou to mašiny, které kombinují vzduchový a síto vyčištění. To znamená, je tam nějaké čištění na vstupu, na výstupu, který mají za úkol vzít lehké části, prachy, plevy. A pak je tam nějaká sítová skříň, kde jsou dvě různé úrovně sít, předsíta a hlavní síta. To, co nám přejde přes předsíta a zůstane na hlavních sítech, to je potom finální produkt, který vlastně pokračuje tady, vyčištěný materiál pokračuje tady do klapek a do systému. Tady si můžeme odebrat nějaký vzorky. Takže ono mi už vlastně to je skoro podobný systém, jako je u kombajnu, hej? Dalo by se říct, velice podobný. Máme tady samozřejmě separaci použitelného a nepoužitelného odpadu. To znamená, to, co nám propadne hladníma sítama, nějaký drobnější zrna, zlomky a tedy, tak to samozřejmě potom se dá zpracovat na nějaký skrm. To, co nám vezme ta aspirace, ten vzduch, ty plevy, plus to, co nám nepropadne před sítama, což jsou nějaký větší zlomky, kameny, případně sláma a tedy, tak to nám pak pokračuje do vedlejší komory. Jasně. Tady pod náma a to už je odpad vlastně nepoužitelný. Ano. Říká. Takže to jsou v podstatě čističky. No a z čističek samozřejmě pokračujeme opět na elevátory a teď se asi půjdeme podívat do šachty. No a můžeme jít. Okay. Velmi zajímavé. Tak tady se nacházíme v podzemním tunelovém systému. Momentálně toto jsou tady vlastně jedna větev vyskladňovací pod první řadou. Tam se můžeme podívat. Tady takhle. Tady jsme pod první řadou. Aha, to je prvá rada. Tady máme tady na dáma jsou teď 4 sila. Tady se můžeme podívat, tady je druhá.
Tady máme další 4 sila, druhá řada. A nejnovější přírůstek je tady, což je překvapivě 3. řada. Takže to je 3. rada. Tohle jsou ty Redlerové dopravníky, o kterých jsem se bavil. Můžeme se podívat jenom pod jedno silo. Tady teď se nacházíme vlastně na středu prvního sila 3. řady. Je tady poznat to tak, že tady je dvojitý radítko, nejdřív manuální, je nějaký nouzový a vlastně tohle už je automaticky ovládaný elektropohonem. Áno. Ono sa vlastne mi už dá aj zatvoriť manuálne, hej? Samozřejmě, všechny radítka vždycky je dobrý mít manuálně uzavíratelný, vypadne proud a tedy. Takže to jsou potom situace, kdy se to manuální radítka samozřejmě hodí. Řídící systém vám dovolí ještě, nebo tomu nastavit míru otevření toho radítka, to je zase paralela, dejme tomu k tomu frekvenčnímu měniči, který určuje výkonnost celé linky. Když se naskladňuje, tak zase když se vyskladňuje, tak tím, jak otevřete hradítko, na jak velkou mezeru, dejme tomu, tak tím vlastně definujete výkonnost zase vyskladnění. Jednoduchý princip. Jasné. Dobre. Tak, je tady soustava dopravníků, samozřejmě. Dopravník je dobrý dávat při takovýchto vzdálenostech do kaskády, jelikož kdyby ten dopravník byl v jednom kuse, tak samozřejmě by hrozilo. Za první by tam byl zbytečně výkonný motor, obrovský pohon, takže je to rozdělení a vyskladňuje se například jenom tohle první silo, tak běží jenom jeden dopravník s dost menším pohonem. A vlastne pohon dopravníku je na opačnej strane, hej? Tady je pohon. Či vlastne tu je ten pohon? Pohon je vždycky, říká se tomu hnací hlava. A toto, což je vlastně druhá strana toho dopravníku, tak tomu se říká napínací pata. Aha. To znamená, toto je, dejme to nějaký konvenční dopravník, samozřejmě existují různý hybridy, které mají pohony vzadu a tlačí dopředu, ale my používáme, myslím si, že drtivá většina trhu nebo dopravníků na trhu používá dopravníky tímto stylem. To znamená hlava, poháněcí, motor je napřímo přes převodovku. Výjimečně můžete vidět ještě jeden dodatečný řetězový převod u nějakých, dejme tomu, taky větších příkonů. Napínání, vlastně jediné, co to obsluha auto musí kontrolovat, aby to bylo správně napnutý, aby to bylo přešponování samozřejmě, ale zároveň moc volný. Nějaký mazání ložisek, čištění a teda. Jasne, takže sa nezdá, ale je to naozaj obrovská stavba, je to kolos. Jo, spoustu toho se tady samozřejmě odehrává pod zemí, což ne všechny linky jsou, dejme tomu, tak koncipovány. Je to taková... A vlastne, neviem, či som postrehol, vlastne v tejto časti pod silami, vlastne tu prebieha len vyprázdňovanie síl, hej? A vlastne na vrchu, čo je na silách, tá tam vlastne na skladenie toho sila. Sypeme z hora, vysypáme z dola. Vysypeme z dola, hej. Tak mimo i zmíněných 12 velkokapacitních sil, tak je tato linka vybavena 2 vyrovnávacími zásobníkama, jedno před sušením, jedno za sušení. Linka je vybavena sušárnou Petkus, což je sesypná kontinuální sušárna, kde vlastně materiál samozřejmě přichází z hora a skrz ten materiál je proháněn teplý vzduch, který vlastně zbaví tu komunitu tomu vlhkosti a sesypá se automaticky a ze spoda vlastně tam máme vyskladňovací stůl, který vždycky jednou za čas otevře. Áno. Vyskladní se vlastně, nebo vysype se materiál tady do dopravníku a pokračuje to do druhého vyrovnávacího zásobníku, což je zde. A vzduch je vlastně ohrievaný plynom? Přesně tak, je tady plynové hospodářství, LPG, kde je výparníková stanice, to znamená, pak už sem to pokračuje v plynné fázi. A zde je hořák, nahoře jsou ventilátory a vlastně skrz celou tu sušárnu prochází ten vzduch. Je vybaven rekuperací, to znamená, že část toho vzduchu který je zejména z chladících komor, se vrací ještě zpět, aby vlastně je to takové ekonomické řešení pro to sušení, protože zejména na kukuřici, kde máte velké odsušky, je potřeba tuhle možnost mít. Tady máme druhý vyrovnávací zásobník, což ne každý dělá, ale my máme vyrovnávák před a za sušením. Je to z toho důvodu, že když se suší, tak
ten materiál vlastně není odbíraný kontinuálně, je tam nějaký, dejme tomu, částečně šaržový systém, kdy prostě ta zuška vyprázdní určitý množství materiálu, pak se zase zavře, to znamená, že dopravníky běží na prázdno. Zde máme možnost naplnit celé silo komoditou a pak ji naraz vysklenit. Je to i dobrý pro obsluhu, že vlastně má velký možnosti, dejme tomu, na nějakou operativu, že má hodně prostoru před sušárnou a za sušárnou a vlastně to, co se děje kolem toho, tak tam je možnost v případě nějaký poruchy to řešit. Tam je dostatečný čas. A teď bych asi se podíval nahoru. Super. No, nacházíme se na vršku sil. Tady máme hlavní elevátorovou věž, která je rozklapkovaná na všechny směry. Tady máme naskladňovací redlery, který vlastně pouští materiál přímo do sil. Paráda. Tu vlastne odtiaľ pekne vidno všetky sila. Pozerám, že hore je vidieť aj tie ventilátory. Střešní ventilátory, teploměry, hladinoměry, všechno je z vrchu samozřejmě přístupný na laně pro školenou. Takže Miloš, potom ono to funguje vlastne tak, že do ktorého síla chcem vlastne plniť, tak už podľa tých radítiek, že buď jedno je otvorené, jedno je zavreté. Přesně tak, sem chci plnit, tady se mi otevře hradítko směrem dozadu, materiál se vysýpá sem. Pokud se zavře a otevře se další hradítko, to ide do ďalšieho. do dalšího sila. Jednoduchý princíp. Do dopravníku. Je to Jasné. jednoduchý princip. Ty dopravníky jsou jištěný přes to nějaký koncový snímače, kde je zajištěno, aby nepřešlo, aby nedošlo k zahlcení dopravníků. Můžeme se podívat tady na tyhle třeba dopravníky dál. Kľudne môžeme. Tady je. Aha, odtiaľ? Stanek? Tady. Tady opatrně jsou tady nějaký schůdky a tak, jo. Jasné. Tady se nacházíme vlastně na spojovací lávce, která spojuje všechny 3 řady a vlastně tím pádem dopravujeme zrno z elevátorové věže na 2. a 3. řadu. Všechny redlery jsou samozřejmě vybaveny opět hradítky, aby jsme mohli si zvolit správný dopravník a správný zásobník, do kterého má přijít. Jak jsem říkal, dopravníky jsou vybaveny nějakým jištěním, aby došlo k nějakým přicpáním nebo kdyby nebyl odebíraný materiál, tak se nám tady otevře dopravník. Tady nám vybaví koncový snímač a řídící systém automaticky vlastne, to celý. Ako náhle by vlastne linka bola v procese, aby som to otvoril, tak asi by automaticky zahlasil chybu. Vypnete to. Vypnete to s největší pravděpodobností zarvete i výtahy, protože to je dopravník, který když se vypne za plného provozu, tak je těžký ho potom rozbíhat, musí si vyčistit a tak dále. Samozřejmě celá ta linka by měla být, nebo je obsluhována tomu, lidma, kteří jsou proto proškolení. No, tady by neměl nějaký, dejme tomu... Vždy je vlastně nějaký silomajster, který to má asi na starosti. Přesně tak, silomistr, kterýho teda školíme jednak na obsluhu, údržbu a tak dále. Jasné. Co se týká dopravníků, čističky, sušárny, všechno to je zvlášť školený. Ano. Před předáním díla samozřejmě. Jasné. Takže to je asi aj všetko, asi tak. Ale asi v kostce jo.
Ono by sa samozrejme dalo o tom Detaily rozprávať, tady můžeme rozjet, ale veru, to by sme mali na celý deň. je docela, co je důležitý, a to bych na to apeloval všechny, co si když budou někdy pořizovat poslužnou linku, tak aby si to nechali vybavit deblokačníma přepínačema, to říká, to znamená každý ten dopravník můžete dát do nuly, to znamená, že někdo z počítače vám to nemůže vypnout pod rukama a každý ten dopravník si můžete ručně pustit. Jasné. Nezapomínat vracet do automatu. Hej. Aha, to asi Dobre, Miloš, tak z toho řečka to je ja ti všechno. veľmi pekne ďakujem za krásne vysvetlenie ohľadom tejto pozberovej linky a veľmi sa z toho teším. Bude to naozaj veľmi pekné video a taktiež prajem, aby takýchto liniek či už na Slovensku alebo v zahraničí vyrastlo ešte veľmi veľa a takisto nech sa darí či už v osobnom alebo pracovnom živote. Tak je tak. Tak Miloš, ďakujem veľmi pekne.